Aha. Ahoj, tady je Petr z kurzikomunikace.cz. V dnešním videu pomůžu všem z vás, co nějakým způsobem podnikáte, nebo jste ve firmách v roli, která je jakýmkoliv způsobem zodpovědná za to, že té firmě jde obchod, že prodává, že se to daří, že zákazníci chodí, chtějí a vracejí se. No a jak už vidíte na té obrazovce vedle mě, nebo pravděpodobně i v popisku videa, tohle video je o tom, že vy ve vašem podnikání a ve vašem životě taky potřebujete mít video. A to je velikánský strašák. Je to velikánský strašák pro mnoho lidí a z mnoha důvodů. A mým cílem je dneska v tomhle videu vám toho strašáka uzdravit, abyste věděli, že to nepotřebuje být složité, že to nepotřebuje být drahé a že se to dá jednoduše vyřešit. Povím vám spoustu tipů, jak to uchopit pro různé typy podnikání. První věc, proč vlastně říkám, že potřebujeme video? No, protože jako lidé se dneska velmi rádi na nějaká videa díváme a logicky tedy i vaši návštěvníci a vaši potenciální zákazníci se rádi dívají na video mnohem radši, než si třeba čtou nějaký leták. Realita je dneska taková, že video je mnohem přesvědčivější a zhlédne ho mnohem víc lidí, než třeba článek. Já jsem léta psal blogy a léta jsem i skrze blogy a chytrý rady třeba získával zákazníky, ale realita dneska je taková, že když já si dám práci a několik hodin sepisuju fakt chytrý článek, tak si to přečte pár set lidí, v nejlepším případě, ale když natočím video, tak mi to zabere méně času a pustí si to víc lidí. A i kdyby se to pustilo stejné množství lidí, tak to video je přesvědčivější než článek. To video víc lidí přiměje třeba podívat se na stránky nebo přijít ke mně na konzultaci nebo na kurz, než ten článek. To je prostě realita dnešní doby a proto i vy potřebujete mít video. No a teďka jak to udělat? Není to těžké. Nepotřebujete na to profesionální vybavení a nepotřebujete na to hlavně profesionálního kameramana nebo stříhače, protože se to dá dneska udělat velice jednoduše. Stačí mít stativ, což stojí pár set korun, mikrofon a chytrý mobilní telefon. Pokud má někam smysl zainvestovat, tak do toho mobilu, když máte nějakou vlajkovou loď, ať už od Samsungu nebo třeba od Apple, tak nebudete mít vůbec žádný problém. Ale pokud nemáte vyloženě 5 a více let starý telefon, tak váš mobilní telefon bude stačit, ať už je jakékoliv značky. Postavte telefon na stativ, připojte tam mikrofon a začněte mluvit nebo ukazovat, co vlastně v té vaší firmě děláte. No a tady teďka přichází ta nejdůležitější část tohle videa, téhle rady, co vlastně mám na tom videu z toho svého podnikání ukazovat. No ukazujte těm potenciálním zákazníkům nebo návštěvníkům to, co získají, pokud se těmi zákazníky stanou. Různé věci pro různé typy podnikání. Takže pár tipů. Pokud máte nějakou fyzickou prodejnu nebo fyzickou provozovnu, tak hned první věc, co bych měl na vašich stránkách najít, když uvažuju, že bych k vám přišel, je video toho, jak někdo vstupuje do prodejny a prochází tou prodejnou a já dopředu vidím, co tam vlastně uvidím, jak to tam vypadá, jak je ta prodejna velká, což má velký vliv na to, že třeba budu mít chuť tam skutečně přijet. Pro všechny stydlivé zákazníky je to obrovská úleva, že ví, do čeho jdou, když to uvidí na videu. Pokud máte třeba kadeřnictví nebo nějaké služby, tak zase postavte ten mobil na stativ a natočte někoho, jako od začátku do konce stříháte, jak ten člověk je na konci spokojený a hezčí. A to zase přesvědčí spoustu lidí, aby za vámi přišli, protože to vybuduje ten
vztah důvěry, oni už vidí, do čeho jdou a budou mít o to menší obavu se tomu vystavit. A teďka pokud vy jste extroverti a společenští lidé, tak se možná smějete, proč by někdo měl obavu někam přijít. No, jenomže to si neuvědomujete, protože to vy nejste, že to tak spousta lidí má. Spousta lidí v dnešní době velmi nerada chodí někam mezi lidi a do prostředí, které ještě nezná. A právě to, že na videu ukážete, jak to u vás vypadá a jak to u vás probíhá, tak těm lidem obrovsky zjednodušíte to nákupní rozhodnutí. No a pokud ten někdo se rozhoduje, jestli jde ke kadeřnictví, kde neví, jak to vypadá, a ke kadeřnictví, kde uviděl na videu, jak to vypadá, tak půjde k vám. Pojďme na pár dalších typů. Pokud máte e-shop a prodáváte něco, co není úplně běžné, tak natáčejte to, jak to vypadá, jak ty výrobky vypadají v krabici, jak se rozbalujou a jak vlastně vypadají. Protože zase, nejenom, že jako potenciální kupec, který si není jistý, když to uvidím na videu, jak to vypadá, jak je to velké, jak se to používá, tak je pravděpodobnější, že si to koupím. Ale zároveň vám to sníží množství vratek. Jo, pokud máte e-shop, tak ta věc, kterou pravděpodobně máte neradi vůbec nejvíc na tom mít e-shop, je množství vraceného zboží. A tím, že budete mít o každém tom výrobku, nebo aspoň o těch hlavních výrobcích, videjko, jak to vypadá, jak se to rozbaluje, jak se to používá, jak je to kvalitně udělané, nebo ne, tak tím si výrazně snížíte to množství toho, že někdo si to koupí, rozbalí a je zaskočen z toho, že to je jiný, než si myslel. Takže to velmi, velmi, velmi doporučuji všem, kteří prodáváte nějaké fyzické zboží. Když něco vyrábíte, tak udělejte video o tom, jak to vyrábíte. Když něco někam dodáváte, udělejte video o tom, jak to dodáváte. Když je váš biznis nějaké know-how, nějaké znalosti, schopnosti, tak dělejte přesně to, co dělám já. Prostě povídejte o tom, co děláte, co je ten užitek, který může získat ten člověk, který využije vašich odborných služeb. A tím zase vytvoříte vztah důvěry s potenciálním klientem, který se velmi rád stane pak skutečným klientem. Když jste účetní, povídejte nadšeně o účetnictví. Když jste, co by to ještě mohlo být, kamionák a rozvážíte někam zboží, tak ukažte ten váš kamion a ukažte, jak vypadá ta práce a že jak s tím někde nacouváváte třeba. Jo? To je velmi zajímavé. Taková videa mají spoustu zhlédnutí na YouTube. A tak dál a tak podobně. Prostě vemte ten stativ, natočte to, co děláte a dejte to na vaše stránky a na vaše profily na sociálních sítích. Zvýšíte si tím důvěryhodnost a přesvědčíte nějaké potenciální zákazníky, aby se stali skutečnými zákazníky. No a když s tím potřebujete pomoc, pokud si na to netroufnete sami, tak se klidně obraťte na mě. Já vás s tím procesem velmi rád provedu, dokonce vás naučím na to video i chytře mluvit. To je dneska všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Video je u konce, škoda, ale vy si můžete pustit další. Tady mám dokonce celý seznam videí na různá komunikační témata. Tady se přihlaste k odběru novinek, ať vám nic neunikne. No a tady se podívejte na mé stránky a zjistěte, jak vám pomůžu s vaší vlastní komunikací.